Ahoj kamarádi, my jsme teď tady s Ferdou došli k jedné velice důležité věci. Na kole je především potřeba bezpečnost, nedá se na něm jezdit bez nějakých bezpečnostních prvků a proto jsme se teď zašli podívat sem do obchodu, kde nám o bezpečnostních prvcích na cyklojízdu něco řeknou. Určitě první věc, kterou bych doporučil Ferdovi, je přelba. Přelby se dělají v několika velikostech, rozhodující je obvod hlavy a máme základní dětskou, juniorskou a pak další přilba už je dospělá. Helma by měla vydržet 3 roky, po 3 letech by se měla vyměnit, i kdyby nebyl pád, protože samozřejmě ten materiál stárne, tak aby byla zachována bezpečnost té přilby. Každá přilba nabízí přesnou úpravu vnitřního obvodu. Ve chvíli, kdy hlava vyplní celou skořepinu, je třeba pořídit přilbu větší. Helma je velice důležitá a neopomenutelná součást výbavy každého cyklisty a do 18 let je dokonce při jízdě povinná, takže na to opravdu pozor. Další věcí, když jsme byli u té hlavy, jsou brýle. Brýle jsou důležitý, chrání zrak proti větvím, chrání proti hmyzu a samozřejmě i každý brýle cyklistický splňují nějaké normy, co se týče UV záření. A co potřebuju, aby mě bylo vidět? Nezapomínat na reflexní prvky. Čím víc jste vidět na silnici, tím líp. Dneska se dělají pro děti třeba vesty, které mají takovéhle reflexní prvky. Znají to děti určitě u tatínků z vest do auta. Můžete to doplnit potom samonavíjecíma reflexníma páskama, které se dají umístit kamkoliv, na nohu, na ruku, na tělo, na batoh třeba i. A určitě by se nemělo zapomínat na osvětlení. I když se nepředpokládá, že děti jezdí někde po tmě, většinou jezdí se rodiči od světla do světla, když se někde zdržíte, je dobrý mít vzadu červenou blikačku, dopředu světlo kombinovaný s blikačkou. Pokud se jedná o malá kola nebo odrážedla, nabízíme i takovýhle malý, kompaktní světýlka, z kterých mají ty děti radost, jako hračky. Co odrazky? Kde ty přesně musí být? Odrazky dopředu, dozadu bílá, červená, do výpletů oranžové, a nebo dneska se nabízí odrazky přímo na dráty. Je to takováhle tyčinka, která je reflexní, vytváří takový světelný kruh ve výpletu, je vidět z velký dálky. Nezapomeňte, že odrazky musí být i na šlapkách, ale s těmi si kolo většinou už koupíte. Také je dobré, když člověk o sobě může dát vědět. Zvonek je opomíjená součást kola, nicméně je určitě důležitý, protože na vozovce nebo na cyklostezce nejste sami a je dobrý na sebe upozornit, když potřebujete třeba předjet. Z bezpečnostních prvků tedy nikdy nezapomeňte na helmu, ta je u nás dokonce do 18 let povinná. Vy samotní byste měli být dobře vidět a stejně tak vaše kolo. Děti na kolech a odrážedlech by na sobě měly mít reflexní vesty a další prvky. Na kolo patří odrazky, bílá dopředu, červená dozadu. Další patří do výpletu a na šlapky. Hodí se také světlo a zvonek. Tak děti, užívejte si jízdu na kole a hlavně bezpečně.